Partnerská města Domažlice a Furt im Wald leží v těsné blízkosti česko-bavorské hranice a mají mnoho společného. S cestovatelem Petrem Bořilem jsme zažili jedinečnou turistickou atrakci. Když stojíme u známého klobouku, který ztratil kardinál Cesarini při bitvě 1431 u Domažlic, tak nás vůbec nenapadá, jaký to mělo ohlas na druhé straně hranice. Husité zde téměř bez boje porazili křižáky, kteří se formovali nedaleko hranice ve městečku Furt im Wald. Furt im Wald bylo takové malé, až ospalé městečko a když jdu ulicí, jdu ke Zvonkohře, kde libě zní 44 různě naladěných zvonů. Hraje se v 11 a v 18 a najednou skončí zvony a v cestě stojí středověké hradby středověkého města. Ve skutečnosti jsou to jenom kulisy, které nás zavedou do dračí země a poklidná tvář města se rázem změní. Objevují se draci, objevují se drakobijci a tady je připraveno plno sedadel k večernímu představení. A už přes hradby, už v branou kouká hlava velikánského draka. První zmínky o této tajemné lidové hře s názvem Skolení draka se objevují roku 1590. Jejím námětem byla právě zmíněná bitva u Domažlic. Vřava válečná, která se tady přelévala ze strany na stranu, probudila spícího draka. A drak se probudil, byl křivě vyloupnut ze sna a rozhodl se, že skoncuje s lidstvem. Museli mu nosit pany jako úlitbu a dupal, zlíbil a lidé z toho byli naprosto nešťastní. Hra probíhá na Furtském náměstí, přetvořeném na historické hlediště, kde od 2. srpnové neděle po celý týden v 7 představeních hrají ochotníci starý příběh. Podle věštby pouze mladá kněžna z Furtského zámku anebo rytíř Udo mohl draka zahubit. A o tom všem je večerní neskutečné představení. Obrovský digitálně řízený drak každoročně přiláká do Furtu tisíce diváků. Začíná to bitvou u Domažlic, jako odezvu na upálení mistra Jana, to tam všechno vidíme. Je to za vlády Zikmunda Lucemburského, to je pořád pro nás velmi živá historie. Náměstím projíždějí obrovské vozy tažené 4 spřežením těžkých koní. Všechno to tam duní, přijíždějí jezdci na koních a do toho drak, který žádá oběti. No a končí to samozřejmě dobře, drak je zabit a teprve teď, když drak je zabit, smí lidé, kterých tam bylo několik stovek, udělat pár fotografií. Nejstarší bavorská lidová hra Skolení draka patří k nejznámějším turistickým atrakcím Furtu. Furt im Wald už přes 550, 580 skoro let se tady dračí sémě ozývá a ten boj s drakem je naprosto neskutečný. A bývá to vždycky v srpnu, kdy je výročí té pro nás slavné husitské bitvy u Domažlic. Určitě se vydejte na návštěvu k našim bavorským sousedům do městečka vzdáleného pár kilometrů od Domažlic.